Přátelé, kamarádi. Jsem strašně dělačí strkat, já se omlouvám. Můžeš mi tam jenom umožnit. Řekni přátelé, kamarádi. Přátelé, kamarádi. Prostě ty vole, to je tak těžký. Pracovat tak s dětmi. Okay, dobrý, můžeme jít na stranu. Přátelé, kamarádi. Vítáme vás u našeho nového podcastu. Ahoj. Čau, my máme podcast. Jo, protože všichni mají podcast a nám bylo líto, že nemáme podcast, takže teď máme také podcast. Cítili jsme se velice méněcenně. Ano, budeme si tady s Pavlem povídat o RPGčkách, tak nějak jako obecně, protože hrajeme tak nějak jako obecně všechny různé RPGčka. A z toho jsme získali dojem, že máme náhled do toho, jak se hrajou RPGčka. takže se tady budeme prostě povídat o RPGčkách. Dneska konkrétně si budeme povídat o věci, na kterou se nás lidi často ptají, a to je, chci začít hrát RPGčka, ale nevím, co mám začít hrát jako první. Je fakt, že se nás na to ptají hrozně moc. Moje nejčastěji kladená otázka na mou osobu je, kdy začnu psát erotické romány. Druhá je, s jakým RPGčkem je nejlepší začít. Dobře, ne ve vší vážnosti, ale je fakt, že mě to hrozně hládá hlavou, tato otázka dlouhodobě, že jak se RPGčkama zabývám, jako tak nějak. Chci se mi říct profesionálně, ale neměl bych to říkat. Ale nehodně o nich píšu, hodně hraju a tak. A často potkávám lidi, kteří ten koníček zajímá a chtějí se do ní přesně jako dostat, ale zároveň je to hodně komplexní a trochu strašidelný, protože těch her je tak strašně moc a vypadá to přiměřeně jako složitě a náročně a jako velká časová investice. A tak se lidi hodně ptají. A já na to mám jako nějaký svůj názor. Nejsem si jistý, jaký Zuzka na to má názor, proto jsme si udělali podcast, aby jsme měli víc záměnek si spolu povídat o tady těch věcech. Je to tak. Protože naši kamarádi nemají rádi, když se o tom začneme bavit. Je to tak. Jen tak na párty někde nebo v hospodě. Zuzko, s čím jsi začínal? Jaký bylo tvoje první RPGčko? Moje první RPGčko, a to tě šokuje, jo, bylo D&D 5e. Ne! Pardon. Pracuju s dětma. Konkrétně, jako, myslím si, že úplně to první nebylo 5éčko, protože jsem hrála nějakou divnou, bizarní zkomoleninu D&Dčka s mým milovaným bráchou. Já mám asi o 5 let mladšího bráchu, který vždycky dělal ty stejný nerdovský věci jako já, ale on dělal ty cool nerdovský věci. Takže zatímco já jsem četla knížky, tak on hrál počítačové hry. Jo, takhle. Aha, okay. A než jsem zjistila, že RPGčka jsou hrozně cool, tak on hrál RPGčka. A teďka hraje Magicy, takže já si myslím, že tak za 5 let jako nejpozději začnu hrát Magicy. Ale přijde mi fascinující ta hierarchie, kterou jsme ustanovili, že Magicy jsou víc cool než RPGčka. Nebo jako, já nevím, kde se mají RPGčka nacházet na té jako cool pyramidě, řekněme. Asi bych nečekal, že to bude na vrchu. Já si myslím, že musíme říct, že jsou hodně cool. Že to máme jakoby v popisu práce. Ale hráli jsme nějakou divnou verzi D&Dčka. Byly to podle mě 2 hry, myslím si, že to byl pátek a sobota, kdy já už jsem na konci tak jako byla z toho smutná, že jsem vyjádřila přání, že bych jako hrozně chtěla v té hře spáchat sebevraždu, abych už nemusela hrát. A on mi řekl, cituji, protože to ve mně zůstalo, na to nemáš dost cíly. Tak, no a pak k této historice se určitě ještě vrátíme, až budeme mít epizodu o GM gaslightingu. Ale taky o tvorbě postav. Já si myslím, že jsem neměla úplně dobře napsanou postavu, protože... Jo, vždycky si chcete udělat postavu, která má dost cíle se zabít. Přesně. To je ta jedna věc, kterou vždycky inkorporuju do svých postav. Potřebujeme trigger warningy už je na podcasty, Zuzko. Je to tak. No, ale potom jsem vlastně koukala na Critical Role a pak jsem si říkala, tohle nevypadá úplně jako to D&Dčko, který jsem hrála já, divný. No a pak jsme dali dohromady naši první full-on D&D grupu a hráli jsme asi 3 roky dlouhou kampaň. Okay. Dobře, tak jo, takže pojďme teda... No počkej, a čím jsi začínal ty, Pavle? OK, ale pak se k tomu vrátíme. Ano. Dobře, když už jsme o prvních zážitcích, protože já měl mírně podobný první zážitek. Hrál jsem... Moje první RPGčko jsem hrál, když mi bylo tak málo, že nevím, kolik mi bylo. Typoval bych třeba 6, něco takového. Byli jsme na chatě s rodičema a spoustu jiných rodičů a spoustu jiných kamarádů. Něčí bratranec prostě vytáhnul D&D 1.6, což je hra jenom o trošku starší než já. Slavný Dračí Doupě, verze 1.6, vyšla v roce 2000. A hráli jsme dračák. Já, protože jsem byl prostě 6letý dítě, který ničemu nerozuměl, na rozdíl od těch starších, zkušenějších 8letých dětí, tak jsem měl hrát Krola Válečníka, což je prostě jako... Moje první D&D postava byla barbar. Co to bylo? Půlork, samozřejmě. No, půlork, to je přesně močo, že? Prostě ten hráč, jehož jediný input je, že se zeptá, mám házet kostkama? Aha. Co jsem hodil? Aha, jo, a aspoň to kosí, aspoň prostě jako něco zhrubé. Jo. A já si do teďka totiž pamatuju, že jsme přišli do nějakého... Vím, že teďka si pamatuju takový ty jako, že stavební kameny těch vzpomínek, že jsem ve fajtu s medvědem hodil šestku, což v Dračím Doupěti znamenalo, že jste mohli házet znova. A hodil jsem to jako fakt dobře a useknul jsem mu tlapu. A já jsem úplně cítil jako ten pocit té hrdosti, jakože jsem zanechal stopu na tady tom světě a pomohl jsem svojí družině a ublížil nevinnému zvířeti. Ale potom jsme šli do arény, kde na mě vyběhnul nějaký spektrální kanec nebo co a můj ten game master se ptal: "Hele, máš ten těžký kej jako ostříbřenej?" Já jsem řekl: "Ne." "Aha, tak tomu nic udělat nemůžeš, no, tak tě zabil." A já jsem šel brečet za mámou ve dnešním pokoji, kde aspoň rodiče... štěstí, já jsem brečela, protože jsem nemohla umřít. Se slitoval nade mnou hodně rychle, no. Takže vedle rodiče hráli mariáš, tak jsem se tam šel vybrečet, že jsem umřel a myslím, že maminka vůbec nestíhala, co se jako tady děje. A jenom bych jako hrozně rád řekl, že jako obě ty dvě historky jsou extrémně nereprezentativní stran toho, co RPGčka ve skutečnosti dělají a umějí dělat. Nebo takhle, málo který RPGčko je designovaný pro to, abyste se chtěli zabít. A nemohli. Existujou. To je pravda. Jako to je pravda. Nesporně, jo. Ano. Ale chtěl jsem říct teda, že okay, myslím, že jako jak Dračí Doupě, respektive Dračí Hlídka a Dungeons and Dragons jsou takový jako sloni v tady té místnosti, který bychom měli adresovat, jo. Rozhodně. D&D je nejpopulárnější RPG na světě. Je to často synonymum se slovem RPG. Většinou jako lidi, kteří vůbec netuší, co RPG je, pořád prostě viděli Stranger Things a pamatuju si, že tam prostě ty děcka jako házeli kostičkama a posouvali nějaký figurky. Když se teda bavíme o tom, s jakým RPGčkem začít, má za tebe smysl začínat s D&D, protože je, nebo z jakýhokoliv důvodu, ale z toho, který je na snadě, protože je nejznámější a nejpopulárnější. Jo. Hot take. Vůbec to není hot take. Já si myslím, a už jsem to zmínila, jako já jsem se dostala k D&Dčku skrz koukání na to, jak jiní lidi hrajou D&Dčko. Což je strašně divný, že? Musím si představit, že někdo stráví jako tolik hodin tím, že kouká na jiný lidi, jak hrajou. Ale koukáš se na stream toho, jak někdo hraje D&Dčko, jakoukoliv jinou hru, tak dlouho, že jsi schopnej naučit se pravidla té hry, který, buďme upřímní, nejsou úplně jednoduchý. Protože to je masakr. Já jsem si podněno chtěl dělat srandu z legend, ale... Že jsme někdy někoho naučili jako hrát? Jakože... Ne, my si moc upravujeme pravidla na to, aby jsme mohli být reprezentativní vzorek toho, jak se ty hry hrajou. Ale myslím si, že jako jeden z důvodů, proč jsme začali dělat legendy, bylo, že chceme, aby lidi se mohli kouknout i na něco jiného, než je D&Dčko a říct si, hej, tohle chci hrát, to je cool. A měli prostě nějaký zdroj, jak, OK, tak asi se nenaučíte, když koukáte na náš Heart, se nenaučíte prostě deovovat, jo, protože to my neděláme. Psík. Ale zase se jako game master naučíte dělat ty exekutivní rozhodnutí, jako dealování nebude prostě. Je to strašný, nechci to. Ale jo, já si myslím, že jasně, pravidla 5T, nebudeme vůbec mluvit o těch předchozích edicích, jo, ale už i pravidla 5T jsou dostatečně složitý na to, aby to někoho odradil, když dostane do ruky jako příručku pro hráče a má za úkol si to přečíst a naučit se to. V životě neviděl žádný RPGčka. Ale místo toho se můžeš zapnout, podívat se na první 10 dílů Critical Role a víš. Který zaberou jenom 40 hodin. To jo, ale pořád, no jasně, je to 40 hodin, ale pořád jsou to interakce mezi lidma, který hrajou nějakou hru, očividně to baví, versus 40 hodin sedíš a čteš příručku, jasně, no. Která není tak dobře napsaná jako Hard. Já jsem v tom jako divnej, mě přijde jako baví číst příručky, já s tom mám jako hrozný rituál, který samozřejmě teda jako znamená, že se na to musím vymezit ten čas, že? Takže prostě přesně jako poslat rodinu někam pryč, nebo prostě si vzít dovolenou, nebo nevím, prostě vzít si novou příručku, jo, a sednout si do křesla. A pak si prostě jako 5 hodin soustředně číst a jsem z toho jako nadšenej, ale chápu, jsem to s tom trochu divnej. Já ale pravda, jak si k tomu D&Dčku jako ještě chtěl trochu vrátit a rozebrat, ale je fakt. Já jsem třeba, nedávno slyšel takový sentiment, na který mám jako takový svůj jako asi mírně elitářský náhled. Ale někdo takhle říkal, že se bavil s lidma, který bych jako chtěli asi RPGčko jako hrát. Ale že by na to měli mít nějaký nároky. Jako, že prostě pravidla maximálně, teď budu fabulovat, asi nepamatuju přesně, jak ten člověk, jasně, co přesně člověk říkal, ale bylo to jako ve stylu pravidla do 10 stránek dlouhý, aby to ideálně nezabralo zas tak moc času, aby se to jako dalo odehrát prostě za ten jako jeden večer, aby prostě takhle jako to šlo, jako vlastně aby to bylo jednoduchý, ale hlavně to nedávalo moc práce. A já sice na jednu stranu jako bych chtěl, aby lidi jako, já si myslím, že RPGčka jsou super. Myslím, že by je mělo hrát jako víc lidí, je to výborná zábava. Taky si myslím, že podobné nároky znějí jako moje nároky, když mluvím o tom, že bych chtěl začít chodit do posilovny. Já bych jako chtěl chodit do posilovny. Jenom bych tam ideálně nechtěl moc posilovat. Nechtěl bych, aby to bylo moc drahý, což byla další jako taková, aby do toho člověk jako nemusel dávat moc peněz, jo, samozřejmě. Což taky chápu. Já bych taky nechtěl jako ideálně platit členství do posilovny. Mm-hmm. A ideálně bych nechtěl jako třeba dělat jako chyby a tak, mm-hmm. ale taky bych chtěl mít sixpack, tak teď jakoby trochu nevím, jak to udělat úplně. A myslím, že většině se pegečkem je to prostě jako trochu podobný. Že na jednu stranu je super, že přesně se dají dneska učit i jinak, než jenom čtení těch knížek. Mm-hmm. A i to koukání na Critical Role třeba mi přijde docela jako extra, jakože člověk tím přece jako musí strávit jako značný čas. Jenom tam dodám, že jedna věc je koukat se na Critical Role, abych se naučil hrát D&D, to nedoporučuju, jasně. ale koukat se na Critical Role, protože mě to baví. Já to neumím říkat Critical Role. No, není to jednoduchý, mohli jste vymyslet taky nějaký jednoduchý název. Jo, dementi prostě. Dementi ze stolu. Ne, tak jsem měl jmenovat náš podcast. A druhá věc je jako koukat se na Crit Roll, protože mě to baví a zároveň se naučím hrát nějakou. Jasně, jo, jako ten vedlejší produkt. Jasně. To říkám studentům na angličtině, ať koukají na přátelé, ale jenom jestli je to baví. Já nevím, jestli by náhodou naučit se anglicky nemělo být složitější, víš, jakože takhle je to moc jednoduchý a pro všechny to bude moc přístupný, to nevím. Jo. Jezdí z práce. Ať to rychle ukončím. Myslím, že lidi obvykle, když chtějí hrát, když se zajímají RPGčka, že jo, taky většinou do nějaký míry baví příběhy. Myslím, že je to jako jeden z takových těch velkých pojících motivů, který prostě, ať už vás zajímá prostě víc přesně kosení potvor v D&Dčku, nebo prostě vytváření super komplexních narrativů aláž prostě mexická telenovela v Passiones, tak to pojídlo vždycky je aspoň nějaký míry, že prostě jako nějaký kolektivní tvoření, nějakýho jakkoliv rudimentárního příběhu. A mám jako sebe takovou jako naději, že prostě lidi, kteří tady to mají rádi, tak si zvládnou prostě přečíst 100 stránek prostě něčeho třeba, jo. Ačkoliv ono to ve finále stejně jako, hele, jako hráč, kolik si jako hráč musíš prostě přečíst Heartu, abys to chápala? Není tolik, ne? Tak jako asi třeba. Ne, ale musíš, ty nejseš úplně reprezentativní vzorek toho, že když si čteš příručku, příručky jsou všechny psané specifickým způsobem, specifickým jazykem. My už přeskakujeme takový ty, co je to RPG a jaký jsou, víš, ale že už jsi naučený, víš, jak ta příručka bude vypadat, víš, co ti řekne, víš, v jakém pořadí ti to řekne, víš, že na některé informace si máš počkat. Jakoby nezahazovala bych úplně to. Byť nejsem fanda toho, vybírejte si hru, začátečnickou hru v uvozovkách podle toho, jak je to jednoduchá hra, to si myslím, že je blbost. Plus minus. Neměl by to být podle mě ten zásadní argument. Ale jako buďme upřímní, prokousat se příručkama je někdy problém. Jo, je to tak. A fakt, že je fakt, že myslím, že nějaký taky nemám rád ten argument, že by měly existovat začátečnické hry. Myslím, že existují začátečnické RPGčka, ale je pravda, že třeba pro český čtenáře doporučovat Heart, který je psaný už jenom jako tím, ten sloh a ten svět. Jakože tam hodně věcí, které je náročnější na uchopení, takže by možná bylo dobrý, kdyby co nejvíc složek té hry bylo přiměřeně jednoduchých. Aby člověk zvládl pochopit, o čem jako je teda ten formát RPG a nemusel si ještě dělat jako hlavu s tím, jak to třeba vizualizovat. Některé věci v Heartu je docela těžké vizualizovat, člověk na to musí umět solidně anglicky, že jo? A tak. Zpátky tomu D&Dčku. Jo? Já jsi si jistý. Možná bys mě začít doporučovat, jak vybírat tu začátečnickou hru, ale máme jestli spoustu času. Já na ty stopky vidím, máme spoustu času, pokud chceme přetáhnout, jenom o 20 minut. Nevážně, ne, mě by to, že Zuzka si chtěla udělat podcast, ale vnutil se jí sem Pavel. To není pravda. Ne, D&D. Většinou jako ten klasický argument proti začínání s D&D, že je to fucking basic. Dobře, to není opravdu argument. To je tvůj argument. Není to ani není můj argument, to je prostě blbý stereotyp. Ale že je to poměrně komplikovaná hra systémově. Má přiměřeně hodně mechanik, velkou řadu povolání, klas, kombinací, můžeš tam multiklásovat, je tam vlastně kombat jako takový má poměrně hodně dílčích mechanik. Není to vyloženě wargame, ale rozhodně jsou jako jednodušší mechanismy. Nevadí to? Když jako na to jako začínání prostě nepřipadá jsi jako zahlcená, neříkala jsi, ty RPGčka jsou na ně moc těžký. Vůbec. Už to, že začínáš... Je to jenom tím, že jsi chytrá? To nevím. Ale ano, jsem. Právná odpověď. Ne, začínáš, pokud nezačneš na 15. levelu, což nedoporučuji vůbec nikomu. Myslím, že tam se doporučuje ani nekončit. Spousta kampaní končí kolem toho 12. To je pravda. Ale pokud začínáš na prvním levelu, a hlavně důležitá věc, když konkrétně mluvíme o D&Dčku, existuje nejlepší vynález lidstva, a to je D&D Beyond. D&D Beyond je geniální... Myslíš lidstva, který hraje D&Dčko? Ne, lidstva obecně. Jakoby D&D Beyond, penicilín, pásy v autě. Takhle bych to se řadila. Okay. D&D Beyond je naprosto geniální, protože tam prostě, že jo, online nástroj, do kterého přijdeš, založíš si ten svůj účet, založíš si tu svoji postavu. Blbý je, že tam musíš nakupovat ty věci, ale máš tam nějaký jakoby seznam nějaký, je to nepříjemný, no. Je tam... Pozdní kapitalismus. Kuš. Je tam nějaký jako zásoba věcí, které dostaneš for free, aby tě to nalákalo jako první dávku drogy, víš co. Takže prostě... Incentivák utrácení. To bude náročný. To. A tam je jako vyloženě tvorba postavy, kde seš provedený tou tvorbou postavy krok po kroku, to znamená, vybereš si, přeskočíš tu první stránku, kde ti to nabízí věci, kterým nerozumíš, jako chci počítat zátěž mincí, jaký zdroje pro to, co můžu používat v té hře, to přeskočíš, to tě vůbec nezajímá, vůbec netušíš, co to znamená a jdeš na to. Vyber si rasu, vyber si klásu, pak tě to provede. Tady si chceš si schopnosti naházet, nebo si je chceš zvolit tady z těch jako předvybraných čísel, nebo si chceš rozdělit body, skvělý. Tady si vyber spely, tady si vyber zbraně, tady ti předvyberu, co máš mít za zbraně podle svýho. Já jsem v životě nedělala postavu jinak než v D&D Beyond. A upřímně si myslím, že kdyby mi někdo dal Player's Handbook a dal mi prázdný papírový character sheet, tak si nikdy žádný D&Dčko nezahraju. A je fakt, že když přemýšlím jako nad hrama, který bych doporučil nebo nedoporučil začátečníkům, tak je fakt, že komplexita tvorby postavy je něco, co jakoby zvažuju. Jo. Že třeba jakkoliv miluju City of Mist, jo. A jakkoliv si myslím, tvorba postavy si toho v městě je vynikající, tak rozhodně není jako jednoduchá pro někoho, kdo nikdy nic takového nedělal, není jednoduchá pro lidi, kteří dělali postavy v tradičnějších systémech, takže přesně. Na tom něco bude. Dobrá, jsem ukojen, jsem připraven se pohnout od D&Dčka dál. Podrbal si D&Dčko, jsem ráda, že jsme si přes tohle prošli. Doufujeme, že ne v každé epizodě. Pavle. Já jsem ho prostě D&D fanboy, který o něm potřebuje hodně mluvit. Jo, rozumím. Tak nějak jsme tady naťukli, že jednoduchost systému není jediný a zásadní, nebo minimálně pro nás není jediný zásadní faktor, podle kterého vybírat. On trochu chudí ještě hloubce ptát se, co vlastně znamená jednoduchý systém. Jo, rozumím. A vlastně jako do toho nechci zabíhat vůbec, protože sám nevím, jak to pořádně jako definovat, ale... Jasně. Myslím si, že tak nějak intuitivně můžeme říct, že když tady máme Tales from the Loop a tady máme Blades in the Dark, tak jedno z toho je jednodušší a budou to Tales. Mrtě moc, no. Takže asi, že v každém RPGčku můžeš očekávat, že má... Nebo takhle. Myslím si, teorie, schválně si někdo moudřejší opraví. Nemyslím, že čím jako RPGčko postupuje, jako historicky, tak je čím dál tím větší trend soustředit celou tu okolo nějaký jedné centrální mechaniky. Jo, že čím starší hru máš, nebo čím tradičnější hru vycházející ze starších her, tak tím víc jsou tam přesně jako různý dílčí mechaniky, které pokrývají různý jako, aspekty té hry. Obzvláště přesně ve chvíli, kdy v té hře hrajou velkou roli souboje, tak v tu chvíli, že přesně máš jako specifický minihry vlastně a mechaniky uspořádané okolo těch soubojů. A čím novější hry jsou, tak většinou přesně mají nějakou jako přiměřeně jednu jednotící mechaniku a tím pádem všechno v té hře se obvykle řeší zhruba tak nějak jako jedním typem hodu nebo nějakou jako variací na tu jednu mechaniku. Což je fakt, že sice Blaze dělají taky, ale ta variace je tam jako hodně velká. Když to tady prostě poskládáš, jak tomu říkáme, bazének šestistěnek, díky Kiki. Myslím, že zásoby se tomu říkají, ale není to, je to divný vlastně. Dáš půl, hodíš, hele, šestka, profík, prostě. Je to tam a to je všechno, co chceš vlastně. To tak. Jako možná ta jednoduchost je v tom vyhodnocování prostě částečně. Myslím, že jo. Myslím, že jako takhle. Jo, jasně, jsou hry, které přesně mají jednoduché mechaniky, které pochopíš rychle. Year Zero je to, myslím, jako dobrý příklad. Zároveň jich není problém dát dohromady tu postavu, takže si jako nepřipadáš totálně zahlcená těma možnostma. Jo. Takže zatímco prostě, když budeš hrát, já nevím, Pathfindera, tak se prostě budeš probírat všema těma možnýma synergiemi, mezi těma schopnostma, řešit prostě ty buildy těch postav a tak. Což taky může být pro začátečníky super zahlcující. Leda, že zrovna zjistíte, že to hrozně žerete, že jo? To je jako taky ta druhá možnost. Ale je to teda ten, když jsme teda definovali, co je ta jednoduchost, je to ten rozhodovací faktor? Pro mě ne. Já Myslím si, že to doporučení, které dáváme rádi oba, je spíš než řešit, jak je to jednoduchý, zjistěte, co ty lidi s váma vlastně chtějí hrát. Jakože je velký rozdíl mezi tím, jestli si chci zahrát hrdinskou fantazii, nebo jestli chci být Buffy přemožitelka upíru, a nebo jestli chci být prostě týpek, který chodí, já nevím co. S vlkodlakem. Monster Heart. To chci každopádně, ale jestli chci být týpek, který prostě tady vyšetřuje nějaký noárový příhody a mimochodem taky je na něho přilepený mýtus Tutanchamona nebo něco takového, víš co? Jasně, jo. Ten, se klidně obrátím na kameru, prostě žánr, začně to už žánr. Tak. Mně přijde, že je to, že je vždycky tak hrozně těžký jako dopředu odhadnout, co přesně na té hře bude člověka bavit, že? Jo. A ten žánr je ta jedna věc, kterou může člověk odhadnout docela jako rychle. Jo. Protože už pravděpodobně máte zkušenosti s tím, jaký máte rádi seriály, nebo filmy, nebo knihy, nebo videohry. Takže většinou spousta lidí hraje RPGčka proto, že chtějí emulovat něco, co znají z jiných formátů. Takže přesně máte rádi, kecnou, hráli jste Zaklínače a fakt vás bavil. A chcete hrát něco podobného. Tím pádem asi chcete prostě hrát fantazii, kdy budete kosit potvory. A by the way existuje teda jakoby RPG Zaklínač. Mm-hmm. Je poměrně crunchy. Takže hra crunchy znamená, že je právě poměrně jako detailní a mechanicky přiměřeně náročná. Říkám z druhé ruky, teda ji nehrál, ale důvěryhodné zdroje mě blízké jí hráli a říkali, že přesně je to jako trochu víc crunchy, než by chtěli. Takže se to zahráli a zjistili, že jako ta fikce, ten žánr dobrý, ale potřeboval by nějaký trochu jako něco jednoduššího, něco, kde prostě fakt nemusí počítat každý metr v soubojích, kvůli dostřelu luků nebo něco takového, a kdy se prostě na útoky nehází tak jako komplikovaně. A v tu chvíli, ve chvíli, kdy máte aspoň tu jednu zkušenost za sebou, tak můžete přesně, jako máte nějaký ten orientační bod, od kterého se odpíchnout, říct, chci něco jako tohle, ale ať to má jednodušší souboje, nebo naopak přesně jako můžete na první dobrou zjistit, že vám ty mechaniky připadají moc jednoduchý, je moc úzký a chcete se víc vyblbnout. Já třeba dlouhodobě mám strašně rád hry, ve kterých jako si můžete hledat jako dobrý synergie, prostě talentu, jakmile tvořím postavu. Hrajeme teď Spyro, že jo, spolu. Je to tak. Já už mám prostě projetý všechny 3 volitelné povolání, jaký můžu mít, a ty synergie mám prostě takhle seznam jako těch buildů v tom. A to je taky hrozná zábava. Ale než jako by to zkusíte, tak se trochu těžko odhaduje, jako která ta hra bude mít tolik důrazu na tohle a tolik důrazu na tady to. Jsou lidi, kteří vědí, že mají rádi příběh ve hrách. Mm-hmm. Ale ne všichni lidi, kteří jako mají rádi ten důraz na narrativ, mají rádi narrativní RPGčka, který tou strukturou ten narrativ mají posilovat, ale některým lidem to prostě jenom leze do toho, jak oni ten příběh chtějí stavět, že jo? Já myslím, že thread RPGs a narrativní RPGčka jsou věci, které se dostaneme později. Myslím si, že to je úplně pro teď, ale jako jo. Jo. Zkrátka, jediná pointa mého monologu, pardon za něj, je, že jo, vlastně najděte si žánr. O to se prostě, najděte si nějakou hru v tom žánru. Reddit a Discordy a my eventuálně, když tak, jsme vaši kamarádi. Dejte na nějaké doporučení, zkuste to a potom si řekněte, co na tom fungovalo, co na tom nefungovalo. A pokud to funguje, tak super, to, co nefunguje, buď to, když tak si nějak prostě poupravte, nebo nahrajte, nebo najděte hru, ve které to bude fungovat líp, ve které máte ten referenční bod, už je to vlastně docela jednoduchý. Já myslím si, že je jednodušší hrát žánr, který tě baví a kvůli tomu se prokousávat pravidlama, který třeba nejsou úplně ideální, než jako mít jednoduchý pravidla nebo stravitelný pravidla, hrát něco, co tě nebaví, když já teda mě asi baví hrát všechno, takže já nevím, jak jsem moc jako referenční vzorek pro tohle stav. Ale mám tip. Mám tip, pokud si třeba nejste jistí tím žánrem, jestli by vás to jako fakt bavilo nebo ne, existuje nekonečné množství RPGček, které jsou takzvaný one-page RPGs, což jsou RPGčka, které mají pravidla na jednu stránku. Takže vlastně vám ty pravidla absolutně nebudou v ničem easy peasy, lemon squeezy. Moment, nech mě doříct myšlenku. Takže si naprosto jednoduchou cestou můžete vyzkoušet úplně mega různých věcí a pak si říct, hej, tohle mě bavilo, ale asi chci jakoby full verzi, nebo chci prostě víc pravidel a tak. A ty mi budeš oponovat. Já to na to věcí. Přesně víš, co chci říct, ne? A my jsme právě přišli o čas, přátelé, to je milý to. Povídej. Já jsem třeba jak u terapie. Ale já jsem si chtěl ještě vyjádřit. Ano. Já nechci říkat, že tak jako nemůže být, ale já jsem nehrál zase tak moc jako one-pagerů. kdyby náhodou pro někoho z vás byl jako ten film úplně neznámý, tak asi nejznámější one-pager jsou, že je Honey Heist, což je, já myslím, že to jako nezačalo úplně ten trend, ale Honey Heist je strašně jako takový slovutný RPGčko, protože ho hráli Critical Role, ne? Mám dojem, jako, že tím se to tak nějak jako hodně vystřelilo do popularity. Mimo jiného napsal Grant Howitt, autor Heartu. Na stránkách mají napsaný more than just honey heist. Fakt? Jo, to je jejich slogan. Jsou sladovší. Jestli jako fakt někdo vylez ze svýho stínu nebo ze stínu honey heistu, tak je to fakt Grant Howitt. Jako to je to, co předvádí s tím nakladatelství neuvěřitelný. Ale já jsem, nehrál jsem honey heist nikdy. Hrál jsem hru jako inspirovanou, která byla třeba na 5 stránek, což bylo Stack of Goblins, což je velice obdobný princip, kde vlastně hráli jsme to s Kubou mimo jiný z Legend, kdy vlastně hrajete za komín goblinů, který si sedí vzájemně na ramenou a jsou přehozený tím baloňákem a přesírají, že jsou člověk, a jednotliví hráči ovládají ty jednotlivý gobliny, který mají jednotlivý funkce podle toho, jestli jste ve spotách chodíte nebo v rukávech a šmátráte a tak. A jako byla to zábava, ale je fakt, že jsem si z toho odnesl to, že tyhle ty krátký RPGčka jsou asi jako největší zkouška toho, jestli jako umíte hrát ze všech. Fakt. Protože ty pravidla ti dají tak hrozně malou oporu. To je pravda. A já se trochu vrátím, asi promiňte, k těm thread a narrativním. Dobrý, v pořádku, mám to tady napsaný. Možná to zkus vysvětlit, aspoň maličko. Zkusím. Takhle, klasifikovat RPGčka je hrozně těžký. Udělat nějakou žánrovou taxonomii. Já jsem teďko nedávno snažil. Fakt nevím, jakou pleku do toho. Ale myslím si, že má význam se bavit o tom, že jsou RPGčka takzvaně tradičnější, většinou si říká thread RPGs, a je to takový ten jako tradičně D&D postup, který se formoval, dejme tomu, 80. až 90. dejme tomu, kdy vlastně máte poměrně jasný pravidla, simulační pravidla, takže ta hra, když vlastně hrajete, tak vám říká, jak se jako realisticky vyhodnocujou, ty koukáš na moje výrazy. No to tak strašně těžko vysvětluje. Jakmile ty hry hrajete, tak je to naprosto jasný. Když máte prostě D&Dčko, nebo Tales from the Loop, VSN, který jsme hráli v první sérii Legend tady na Netflixu, to je taky simulační systém. Máte sílu, máte obratnost. A když něco zvedáte, tak si házíte, jak jste silný, protože to, že jste silný, realisticky znamená, že můžete líp zvedat věci. A když máte obratnost, tak je to o tom, jak jste obratný a mrštní a rychlý, protože logicky, že dává to smysl. A ty pravidla jsou nastavený tak, že vlastně simulujou nějaký svět, jako kdyby takový zjednodušený fyzikální model prostě toho světa. A tyhle z té hry nejsou většinou úplně laděný, nebo takhle, oproti tady těm hrám potom máte něco, čemu zjednodušeně říkáme narrativní RPGčka, jsou to hry jako třeba City of Mist, který jsme hráli předtím na Gamesech. Heart je tak trochu někde na pomezí, tam se to trochu blbě klasifikuje, to bych asi teďko nechal. City of Mist je mnohem víc laděný do toho, aby se zajímavějc na těch postavách projevovaly jejich příběhové motivy a jejich charakterové rysy. Takže když v City of Mist chcete někoho prostě třeba chytit, dostihnout, tak se vám do toho hodu nezapočítá jenom pravděpodobnost na základě toho, jak jste rychlý nebo silný, ale taky třeba toho, že ten člověk někomu ublížil a vy jako postava prahnete po pomstě nebo jste spravedlivý ochránci nevinných. Což jakoby ze simulačního hlediska vám nemá zvýšit šanci, ale z toho narrativního by to mělo jako přispět tomu, abyste to udělali, protože tak by se ten příběh měl vyvíjet. A podle toho přesně takhle máte hry, které spíš tíhnou k těm narrativním motivům, které vlastně jakoby chtějí tou pravděpodobností přispívat k tomu, aby ta hra sledovala určitý narrativní vzorce. A nebo máte simulační systémy, jako třeba právě VSN, který spíš tíhnou k tomu, aby ta hra tak nějak jako fungovala tak, jak byste v reálu očekávali, že bude fungovat. Obojí to má prostě jako své výhody a nevýhody, do kterých teď se prostě nezabíhejme. Všechno má něco do sebe. Ale myslím si obecně, že ty simulační hry jsou trochu jednodušší na pochopení. Protože je to prostě intuitivnější. Jsem silnej, jak moc jsem silnej? 18. Kolik je max? 21. To jsem hodně silnej. Super. To je jako všechno, co jako potřebujete vědět. Že? A většinou ty vyhodnovací systémy jsou dělaný poměrně jednoduše a hlavně vám často jako přesně řeknou, zase klasický D&D nebo VSN nebo jakýkoliv takovýhle systém, hodíte kostkou a ono se to buď to povede, anebo se to nepovede. A pro ty jednotlivý případy, když jste v D&D někoho majzlou mečem a ono se to povede, tak jste ho majzli mečem a dáte mu damage, který máte zapsaný u toho meče. Když se vám to nepovede, tak jste ho netrefili. Je to velice jako jednoduchý. U narrativní hry hodíte, například tu City of Mist, a ono se to buď to nepovede, ale to neznamená, že se to nemajzli. To znamená, že Game Master udělá tah a ten si musí Game Master vymyslet. A nebo se to povedlo jenom napůl. A v tu chvíli musíte s Game Masterem licitovat, jak moc se to povedlo napůl. A tím se vracím právě jako k tomu, že ty one-pagery, čím vlastně kratší pravidla, tím většinou tam nechávají mnohem víc tady toho prostoru. Yep. A myslím si, čekal bych, že začátečníci naopak ocení, když ze začátku, než se naučí jako improvizovat a víc tu hru prostě přesně tak, jako jak chtějí, tak ocení, že hodějí a potom jim ta hra řekne, co se má stát. Myslím si, že je velký rozdíl, jestli máš skupinu nováčků, který vede zkušený Game Master versus když máš skupinu lidí, kteří jsou všichni nováčci. A protože... Což myslím, že možná bychom se ještě mohli vrátit a asi se na tom shodneme. Že nejdůležitější věc asi, když jdete hrát, tak ve skutečnosti není vlastně vůbec ta hra. A jsou to ty lidi. Ano, jsou to ty lidi, kteří máte u stolu. Ne, Pavle, přátelství je ten poklad, co jsme našli po cestě. Prdele. Ne, ale fakt, jakože, jako, když vybíráte novou hru, tak samozřejmě jako, jo, šel bych po tom žánru a potom postupně dělal korekce podle toho, jak moc vám ta hra sedla a jestli teda chcete tu hru dát trochu jinak. Ale ten nejzásadnější faktor toho, jestli vás hraní RPG bude bavit, je tak jako tak, s kým je hrajete a jestli vám sednou ty lidi a jestli vás to baví. To jo, může se ti stát, že zjistíš, že hraješ skvělou věc se 4 dementama a chceš je hrát s jinými 4 dementama. On je jeden dement, to přes stačí, že to není nesprávný typ dementa. Na to se podíváme v jiné epizodě. Tak. Budou konflikty. Nakonec, abychom udělali jako trailer takhle jako Runu upoutávku? Možná, už jsme stejně skoro u konce, ale... Ježiši Kriste, to letí. Je to tak, když se člověk dobře baví. Je pravda, že u těch tradičních máš prostě větší oporu, máš takový ty mantinely, ve kterých se můžeš pohybovat, takový ty kolečka pomocní na tom kole, že jako jedeš na tom. OK, fair. Já to jako nechci jako zobecňovat, a je to rozhodně ta moje trasa, že jo, tak já jsem začal na tom dračáku, první velká hra, kterou jsem hrál, byl Vampire Masquerade, což je údajně, říkají tomu storyteller systém, ale je to pořád velice tradiční prostě jako systém. A takový jako hrozně milé, přesně jako půl na půl. Že se tam jako dá, ty manteny jsou docela široký, ale pořád přesně ti ta hra jako říká, co se bude dít, když to jako dopadne. A myslím, že teprve časem jsem se jako dostal k tomu, vlastně teprve, že to City of Mist mě to naučilo, ale OK, pro mě to bylo City of Mist, ale dneska v českých těch to můžou být Příšera týdne nebo Masky, tomu se vlastně ještě že asi dostaneme. BBTA hry především, který vás takhle jako naučí si jako tu hru víc definovat sami. A myslím si, že je to super, ale myslím si, že to asi není nutně dobrý pro začátečníky. Těžko říct, já jsem asi nikdy nepotkala, já sama jsem začínala na 5, že jo? Jak moc tradičnější můžeš být, než hrát D&Dčko. Ale asi jsem ještě nepotkala nikoho, kdo by vyloženě začínal na jako narrativním systému, takže neumím posoudit, jak moc je jako... Já znám pár jako hráčů, který já jsem jako naučil na City of Mist, ale pravda, že čas od času někdo nám že pod legendy napíše, že díky nám začínal se City of Mist a jestli náhodou nás někdo takový kouká, tak nám dejte vědět, jestli jste začínali... Jak to jde za A? Nás zajímá. Ale jestli jste začínali s někým, kdo už s těma systémama jako zkušenosti měl, nebo eventuálně jestli někdo začínal se City of Mist nebo obdobným RPG, jako úplně prvním RPG ze všech, to mě fakt hrozně zajímalo, jak to jde a jestli to jde upřímně. Je to tak. Pojďme dát nějaký tipy, ty už tady zmínil. My jsme vlastně nic neřekli ještě, že my jsme vůbec neřekli. Ne, my jsme řekli obecný pravidla. Řekli jsme, že jednoduchost systému by neměla být vaše první a poslední faktor. Vaše první a poslední faktor, který budete zohledňovat při vybírání, že byste se měli kouknout na žánr a že byste rozhodně měli, a to jsme neřekli, ale myslím si, že stojí za to tak jako, ono to tady tak nějak zaznělo mezi řádky, vyberte si hru, do které budou všichni nadšený u toho stolu, protože je to náročný koníček, je to časově náročný koníček, chce to od vás investici, kombinuje to takové ty nepříjemné věci, jako jsou mezilidský vztahy a tak podobně. A bylo by, přesně tak, bylo by hezký nemuset se hádat o tom, cože to vlastně hrajeme. Aspoň. Jo. Když už se budeme hádat o tom, jak no ale ty to hraješ, babi, a ty... K tomu se dostaneme. Ale tipy. Máme pro vás tipy a říkali jsme si, že by bylo hezký vybrat nějaký český. Protože ne všichni umí perfektně anglicky. Ono teda existuje spousta na koleni dělaných překladů. Ale spousta? Jo, minimálně D&Dčko má spoustu na koleni dělaných překladů. Počkej, jenom jako D&Dčko jedno má spoustu... Ano. Já doporučím to, co jsem hrála teďka na Tahu Festu, což byla Příšera týdne z dílny Casa de Locos. Jo, Casa de Locos. Přesně tak. Oni mají vlastně masky, mají Příšeru týdne, ještě něco. Jako existují asi rok, takže já čučím, jako, že to udělali jako tolik, ale počítám, že na něčem pracují ještě, ale zatím vydala tady věci. Příšera týdne je, já dneska ještě, že nemusím mluvit na tom podcastu. Příšeru týdne. Je to teda PBTA, což je narrativní systém, což jsme říkali, že jako bychom nemuseli, ale ty pravidla jsou tak hezky, jednoduše, pochopitelně napsaný. A pokud chcete hrát, jsem viděla, že se nadechuješ. Pokud chcete hrát všechny svoje oblíbené seriály, které se vysílaly v době tak roku 2000, jako Buffy přemožitelka upírů, anebo Čarodějky, nebo pokud jste třeba četli Dresden Files a chcete bojovat s monstry, je to geniální. Supernatural taky si myslím. Supernatural, mega, jo. Což je jako u nás Čechá hodně populární. Ale fakt, že je to PBTA, teda, což je třeba přesně narrativní engine, ale je pravda, že jako třeba přesně City of Mist, to je prostě bychla velká, jak tady to všechno dohromady. Rozdíl mezi City of Mist a Příšerou týdne, kromě toho, City of Mist také budeme mít v češtině. Taky prej na konci roku taky, má vycházet Město mlhy, jsem slyšel někde. Ale to je fakt bychla jak sviň. Jo, ale ten rozdíl zásadní, velmi zásadní pro tvorbu postavy je, že v Příšeře týdne si vybíráš ze schopností. City of Mist je definuješ. No, jasně. A taky ta knížka, to je A5kový formát. Podle mě ještě menší než tohle. A je to asi, no, už než tohle. Takže jako ten to množství studia, který člověk musí na to dělat, je mnohonásobně menší. Že? Je to tak. Jasně. Že mám taky doporučit nějakou českou hru teďko. Zvládneš to? Kristopane, ne, takhle, ne, já obecně za to. Já si myslím, že je super, že český trh jako existuje, že se, mně přijde, že se teďko jako docela probouzí z komatu totiž, protože fakt jako, my jsme měli prostě Dračí doupě v Čechách, pak hodně dlouho nic, nebo teda, pak hodně dlouho jenom Dračí doupě. A relativně nedávno se to u nás začalo znovu rozjíždět, což je super, takže jako to já rozhodně nehodlám být jako vybíravej z tady toho hlediska a pokud angličtina je prostě limit pro vás, potřebujete něco v češtině, tak se dají jako najít hry, já spíš jako umím vyjmenovat, než že bych nějakou doporučoval, se přiznám. Možná Jeden prsten by se mohl doporučit. On teda zatím existuje jenom starter set, ale budou celý pravidla. Jasně. Hele, Jeden prsten. Já bych klidně rád se mě dotáhnul Vaška z Legend, který vede Jeden prsten už dlouho v angličtině, teda zatím, samozřejmě, protože zatím není v češtině. Ten s těma systémem má mnohem větší zkušenosti. Já jsem z Jednoho prstenu hrál jenom ten starter set. No, to není vypovídající. Já jako takhle, já zase přesně jako nechci teda jako to kazit Mýtagu, který teď vydal ten starter set, ale za mě je to strašně mizerný produkt, který pravděpodobně vůbec nevypovídá o tom, jak dobrá ta hra jako je v plný verzi, ale ten starter set fakt není dobrý. Myslím si, že takhle, taky, když mluvíme prostě o D&Dčku jako o stanově v místnosti, pojďme změnit Dračí hlídku, protože při nejmenším z toho marketingového hlediska je to pravděpodobně nejúspěšnější hra jako česká, jaká u nás prostě existuje. Za mě, takhle, Dračí hlídka je víceméně Dračí doupě. Ty změny, které vlastně oproti Dračímu doupě tam proběhly, nejsou, kdo ví, jak zásadní. Je to víceméně ta samá hra. Což, pokud chcete hrát fantasy, tak máte vlastně u nás jako docela z čeho vybírat. Pokud chcete hrát fantasy v češtině, tak máme Dračí hlídku, máme Svitky hrdinů, který ještě pořád jsou zadarmo v PDF formátu, takže když prostě vygooglíte Svitky hrdinů, je to tak. Což je zase narrativní PBT a dračák vlastně, taky ještě pořád prostě získáte celý zadarmo. Myslím, že by měli vyjít. Já myslím, že měli vycházet tady ten rok, ale taky za boha nevím. Nejsem povolaný, nemám kanál. Ale naposled, co jsem si koukala, tak týden zpátky ještě furt byly zadarmo. Jo, ne, to myslím, že ještě to bude velký hala, už to vyjde, si myslím. Takže Svitky hrdinů jsou rozhodně velký doporučení. OSE, pokud chcete hrát jako něco hodně tradičního a hodně zlýho, hodně drsného, jako kde prostě se snadno umírá a tak. S tím má Krištof zase od nás zkušenosti, že jo? To vydává Mýtago. Killer tady z Netflixu hrál Lone Wolfa, což je RPG dělaný podle těch gamebooků Lone Wolf, kde hrajete za takový bojovný mnichy. Mě osobně ten univerzum vůbec neláká, ale Killer se dušoval, že je to dobrý pro začátečníky. Opět nemyslím, že to by mělo přebít to, že vás eventuálně nezajímá ten svět, ale pokud jako náhodou znáte prostě Lone Wolfa a chtěli byste zároveň zkusit RPGčko, tak je to samozřejmě výborný. Pokud se podíváte na Lone Wolfa a řeknete si, že vám to nic moc neříká, tak si fakt nemyslím, že je důvod to RPGčko hrát jenom protože má být jako beginner friendly. Ještě máme zapovězenky, Pavle. Máme Zapovězený země, který... My nejsme fanoušci. Nejsem fanoušek Zapovězenek, ale takhle, k tomu bych obecně řekl, že když teda odsuneme stranou ten problém s angličtinou, tak kdybych já vybíral kdybych jako někoho měl nasměrovat nějakým směrem, tak bych mu řekl, pokud umí anglicky, ať se jde podívat na Free League, což je vydavatelství švédský, který vydává mimo jiný VSN, nebo tamhle Tales from the Loop, nebo právě Zapovězené země v originále Forbidden Lands. Mají těch her mrtě moc. A co si, proč si myslím, že jsou dobrý, jako, proč bych čekal? Nebo Coriolis tady. Tak proč si myslím, že ty jsou jako dobrý pro začátečníky, je protože mají hodně nadupaný portfolio. Těch her mají jako 10, 12, mají jich velké množství. Spousta z těch her běží na jednom engineu, Year Zero, což je vlastně to, co znáte od nás VSN. Každá ta hra ho trochu upraví, ale ne zas tak moc. Takže, a ten systém je jednoduchý. Je simulační, je zároveň zábavný, ta pušovací mechanika, opět, jestli jste to prostě viděli ve VSN, tak vám tak to znáte, je dostatečně zábavná, ačkoliv není složitá. Myslím, že ta hra je, Free League obecně si myslím, jsou perfektní kompromis mezi všema těma jako hodnotama. Mají dobrý produkční hodnoty, takže přesně zase, já třeba taky to vnímám podle sebe, mě by hra bavila, já potřeba byla prostě hezká. Já chci prostě barevné ilustrace, kterými sednou tím stylem. Já jsem tady tomu taky jako rozmazlený, že prostě mě třeba zapovězenky právě mě ztratily jenom tím, že mají ty ilustrace černobílý ve stylu těch oldschoolových her. Chápu, že někdo na tomu jíždí, mě to prostě nesedne a mě okamžitě jako by ta hra prostě spadne v mých očích. A Free League mají obvykle hrozně pěkný produkční hodnoty, zároveň to není šíleně artsy. Mají dostatečně zábavný jako ten systém, ale není moc komplikovaný ani jako nějak strašně avantgardní. A těch her, protože jich mají hodně, spousta z nich je založená na známých značkách, tak pokud máte rádi horory a viděli jste Vetřelce, tak si zahrajte Vetřelce od Free League. A pokud máte rádi Blade Runnera, zahrajte si Blade Runnera od Free League. Je to vlastně takový, myslím, že hodně jednoduchý se tam odpíchnout od něčeho, co znáte a potom přesně korelovat, upravovat prostě hodnoty. Jediná věc, kterou jim můžeme vytknout, je, že neumí organizovat obsah ve svých příručkách. Je to... Ale to vás netév, protože že se jako snažíme hledat. Čím novější hry, tím se to lepší. Tady jsem zkoušel, tak máme hrozně moc rádi Coriolis, ale asi ani jeden bychom neřekli, že je to dobře. Ne, to bychom rozhodně neřekli, že je to dobře. Ne. Čekyně, ale ještě uniká nějaká česká... Jo, samozřejmě, pardon, Jeskyně a draci. Fakt, že kdybyste jako chtěli hrát D&D a neuměli anglicky, tak samozřejmě jste po jeskyních a dracích. Nesnažíme se dělat absolutní výčet toho, co u nás je. Tak. Myslím, že jsme ty lidi nasměřovali správným směrem. A místo toho, aby jsme tady 5 minut seděli a v tichu hloubali, tak já to nechám na Pavlovi a já se s váma rozloučím. Ještě se něco zapomněl. Děkujeme, že jste nás poslouchali. Doufáme, že jste se z toho aspoň něco odnesli. A jestli máte vy nějaké svoje tipy na skvělý začátečnický, Pavel, mě to hrozně ruší, když to děláš tohoto. Já tam ještě něco tam... Já si vzpomínám do potitulkový scény. Jestli máte sami tipy na nějaký super věci pro začátečníky, anebo možná na nějaký úhel pohledu na to, jak vybírat hru pro začátečníky, na kterou jsme nezohlednili. Tak úhel pohledu, kterou jsme nezohlednili. Já končím. My máme nahrát ještě 3 epizody, přátelé. Končím. Tak nám to napište. Já to utáhnu v pohodě, necháš mi tady scénář? Tak nám to napište dolů do komentáře a pokud nás posloucháte na Spotify nebo na jakékoliv jiné podcastové platformě, tak nám napište na náš Instagram. To je fakt, máme Instagram. Máme Instagram jako Legendy ze stolu, protože... A co máme ještě? Co ještě máme? My toho máme. Máme Instagram, máme Facebook, máme... Proč to píše, že čas hry je 60 minut? Nechápu to. Máme Instagram, máme Facebook, máme TikTok a teď máme i svoji vlastní sekci na Discordu Indiana. To znamená, že když si v kanálech a rolích rozkliknete všechny kanály a zakliknete si tam legendy, tak si s náma můžete popovídat na Discordu. Je to tak. Máme Discordový kanál. Já budu potřebovat svoji dceru asi, aby mě tam jako dostala, že si připadám, že ten proces jsem nikdy nebyla tak komplexním Discordu, jako je ten indiánský. Výborně. Já jsem boomer, to je jedno. Ne, rozhodně, pardon, vrátím to pozornost tomu, co jsi říkala předtím. Kdokoliv na tady to koukáte, ať už jste RPG začátečníci, pro který ten podcast chceme dělat, aby se více lidí, budu máchat rukama, aby se více lidí přestalo ostýchat a přestalo mít strach se do tady toho koníčku pustit, pokud nad tím přemýšlíte. Tak pokud jste jedni z nich, tak nám napište absolutně jakýkoliv dotazy, které by vás tam tady toho zajímaly. My sice máme nějaký témata dopředu, o kterých víme, že chceme mluvit, ale rozhodně budeme rádi, když budeme moct řešit konkrétní věci, které opravdu lidi pálej. A pokud jste naopak ostřílení veteráni, kteří mají k těm jasným tématům, co hodnotného dodat pro všechny ostatní sledující, tak rozhodně nesmějte učinit. A napište nám dolů komentářů přesně hry, které se kterýma jste začínali, nebo se kterýma si myslíte, že by bylo dobré začínat. Přejmě, že jsme možná ještě jako bychom měli jako jednou zdůraznit tu pointu, najděte si jako veterány na hraní, jakože rozhodně proč začínat jako v kruhu jenom začátečníků musí být dost náročnější než... Kde takový veterány najde? Kde takový... To vám... Měli bychom udělat třeba díl... Možná bychom mohli nějaký díl udělat o tom, kde najít lidi, se kterýma hrát, ne? A máme na to ještě čas dneska. No, tak možná příště. Jo, počkej, máme nějaké rozloučení? Jako ne, to jsem teď udělala, právě jsem zamávala. Nebo no, já jsem už nějakou cringy hlášku, jako třeba... Tak ať vám to hází, nebo tak. Čau!